Hezký pondělí všem, začíná Mixer Show, možná jste si všimli, že maličko jinak, my jsme to tady lehce přestěhovali, ale to se vám bude líbit. Stěhujeme to pár minut, zhruba od rána, každopádně doufáme, že opravdu budete spokojení. Máme dneska pro vás připravený speciální hosty, dorazí Lipo a ODD, mají společný song. A taky pro vás máme nějaký soutěže, budeme hrát tady o tyhle krásný Instax foťáky, kde vám hned vyjede fotka. Jo, je to pecka. Plus teda se podíváme třeba na to, jak to probíhalo na Střeleckém ostrově, protože probíhala akce Pořádná porce zábavy z KFC, takže na to se taky podíváme. A zadarmo vás dostaneme na Vodafone YouFest. Takže to bude dnešní Mixer Show, ale hlavně hrajeme písničky na přání. Očko, prosím, zahrajte Ritu Oru, Your Song, pre Alexandru a moderátory. Děkujem, Honzík, naozaj. Dík. Startujem. My jsme na začátku Mixer Show slíbili, že dorazí Lipo a taky ODD, kterého můžete znát jako producenta, taky Zatmo Music. Už za chvilku tady kluci budou. Každopádně teď se musíme podívat na facebookové téma, protože každou Mixer Show pro vás takové téma máme a dneska se pozná, jak jste na tom s kamarádstvím. Víc už nám řekne brácha vedle. No tak já děkuju bráchovi, to téma je takový, kdybych toho rovnou využil, že jsme bráchové, protože se ptáme, jestli byste podrazili nejlepšího kámoša nebo kámošku za 100 milionů korun. Já bráchu úplně bez problému, klidně i zapadě, o tom žádná, ale jdeme se podívat, co píšete. Hele, Káťa Rašplová napsala, odpustila by mi to určitě kámoška, kdybych jí pak dala nějaký ty procenta. Tak jako to by mohlo být dobrý. Pište dál a zjišťujeme, jaký jste největší kámoši, ale my teďka budeme pokračovat dál v telefonu, to znamená, že se zase přesouváme za bráchou a jdeme rozebrat nějaký ten telefon. Tak uvidíme, koho máme na drátě, protože jdeme hrát muziku na přání, prostě tak, jak jsme v Mixer Show zvyklí. Kdo je tam? Halo? Halo, halo. A tak nám ten člověk vypadl z okna, bohužel, no, stane se, no. My jsme hrát, Voxel nám vypadl, tak aspoň teda vyřídíme vzkaz, že hrajeme všem, kteří mají rádi Voxela, my ho máme rádi. Ale já to rovnou spojím s SMS-kou, Voxel Hitmaker díky Paolo, tak aspoň pro tohohle člověka jasně, to dáme. Jdem na to. Jo, to Voxelové ještě hodně slušilo v těchto dobách. Měl tak víc vlasů než mi dohromady, to je pravda, ale měli černý ty bláho. My jsme taky poslouchali ty naše hosty, protože ono se to má, že když se baví někdo cizí, tak ho musíte nenápadně poslouchat, to se prostě sluší. A je tady Lipo a ODD, kluci, ahoj, vítáme vás. Čau. Ahoj. A vy jste taky hodnotili Voxela vlastně, tak můžete jako přetlumočit, co jste říkali? Já jsem říkal, že byl mladý a hezký. Já jsem říkal, že mi myslím v tu dobu psali, jestli bych mu nenatočil videoklip. Fakt? Opravdu? Jo. A proč to nevyšlo teda? Nějak jsem si to nechal asi ujít, tu příležitost. Jo? No dobrá, tak Voxela určitě tady zase někdy přivítáme. Každopádně kluci, vy jste tady proto, aby jsme trošku pokecali o tom novém songu. Mimochodem hned na úvod musíme říct bráchu, že se nám to fakt líbí. Takže tak fakt děkujem. Nás to chytlo. Jen jestli to neříkáte každému. Docela jo. Vidíš, co jiní nevidí, to neříkáme každému. Ne, ale tak se to jmenuje a má to teda asi jako mnohem větší podtext, než se třeba může podle názvu zdát. Souvisí to i s projektem Smartup. Mohli byste teda hned na úvod říct, o co se jedná a jaký je cíl? To je prostě takový projekt, který pomáhá mladým lidem s jejich plním nějakým způsobem jejich sny, nebo aby jsem se to nezamotal. Jde o to, že prostě mladí lidi mají nějaký nápady, kulturně sociální, jak něco zlepšit, jak něco udělat a prostě často třeba na to nemají prostředky. Jasně. Tak tady jim ty prostředky... Jakože by to byla hymna taková pro ně. Třeba. Vlastně to tak trochu jakoby může být. Jasně. Já jsem se pak potkal se známým, který mi ty projekty představil. Jeden Liberci, protože já v Liberci mám speciální vztah, tam mladí lidi předělávají takový jeden park, přišlo mi to úplně super. A on se mě zeptal, jakým způsobem bych jim mohl pomoct, tak mě napadlo, že asi nejpřirozenější pro mě je něco napsat. A ty ses k tomu nějak vyjadřoval, já jsem to četl, teď nevím, jestli to bylo u tebe na Facebooku, že vlastně taky si měl období, kdy si prostě měl potřebu nějakým způsobem něco říct. To je vlastně taková věc, na kterou jsem se zamýšlel, že dneska, když už že jo, Ondra i já jsme nějakým způsobem zavedený, máme prostě nějaký režim, nějak fungujeme, nějak si všichni vypomáháme, ale když člověk začíná a je mladý, tak doopravdy jakoby neví. Jo. I mě často chodí, nebo Ondrovi určitě taky otázky, můžeš mi nějak pomoct, co mám začátek dělat. Začátek prostě, no. Jo. Jsem odpíchnutí. Ondro, a ty jsi producent, taky, ano. Jo, to víme. Spíš. A... my, když jsme měli třeba s bráchou kapelu, tak my jsme si to vždycky představovali stylem. Dobrý, tak prostě budeme hrát v té garáži, vymyslíme nějaký song, prostě uděláme dobrý song a pro nás to bude samozřejmě nejlepší hudba na světě. A vždycky jsme si říkali, nás si ten producent jednou všimne a bude všechno, zaplatí nám nástroje, prostě nahrávání. Jak to ty mladí lidi teda mají brát? Dá se opravdu jako věřit na takovýhle cesty, nebo je to spíš jako složitější a je to o penězích?
Já nevím, v dnešní době spíš ten producent, jako co se týče té naší muziky, znamená spíš asi nějaký beatmaker nebo skladatel té muziky. Producent vlastně jako... Neplíst s vydavatelem, to je taková věc. Vydavatel, anebo nějaký manažer, že ten producent v té naší sféře je prostě spíš jako hudební skladatel. A dává tomu tu uměleckou tvář. Takže tak, teď přesně jsem možná odbočil škol té otázky. V pohodě, jestli prostě ten mladý člověk může věřit, že prostě může potkat tak vlivnou osobu, že mu tu cestu vyšlape. Tak asi ne, vyšlape, může jim říct nějaký svůj názor, může jim nějak pomoct s nějakýma třeba chybama, který se na začátku dějou. Ale úplně na to nespolehal. Ale spíš jde o to asi, co jde z nich. No. Kluci, vy jste na chatu, dáme vám za chvilku notebook, budete tam odpovídat na různé otázky. Vy se ptejte přes Očko TV, na cokoliv budete chtít. A budou tady s náma vlastně až do 5. hodiny a čeká nás to ještě hodně, tak koukejte dál na Mixer Show. Ve studiu s námi nejenom na plagátě, na plazmě je Lipo a taky ODD. Kluci, ještě jednou vás tady zdravíme. Už jsme teda provětrali trošku chat, kde jste, teda hlavně Lipo. A jsou tam zajímavé dotazy. Jsou tam samý bizarní otázky, ale velice se bavím. Hele, pojď něco přečíst, ať to dáme. Ještě to je teda slušný, prosím. Merklová třeba tam padla a podobně. Takže jak hodnotím 33% pro Angelu Merklovou? Jo, oni byli volby v Německu vlastně, to je pravda. No, tak to asi řešit nebudem politiku, si myslím. To ne, a ale... jestli se holím na Teličku nebo na Ferryho? Cože? To jsou lidi, jako politici, kteří mají nějakou vizáž. Někdo má toho mít, někdo víc. Tak to všichni víme, že vždycky na Ferryho. Dobře. Jdeme teďka na váš nový videoklip. Takhle, vy už jste spolu nějakou spolupráci měli už kdysi dávno. Já vím, že jsem vás viděl v jednom společném videoklipu, ale tam si ty nespíval. Tam si asi dělal jenom muziku jako přesně ten producent. Přesně tak. Tomu bychom něco měli říct, jo? No, asi jo, no. Protože vlastně ta naše spolupráce se táhne úplně jako od nějakých mých soulových začátků, teďka nemyslím s BPM. A mých taky začátku vlastně, já jsem vlastně díky Jonášovi začal dělat jako muziku. Právě to byl ten někdo, jak jste se na to ptali, kdo tam potřeboval trošku jako... Jasně, no tak nebyl to přímo producent, ale... Kluci, a vy jste teda oba z Liberce? Nebo my jsme z Liberce oba. Takže se znáte vlastně jako i kluci nějaký mladý? Nebo... Ne, to vůbec. To vůbec. Ondra je o hodně mladší, že jo? No. Fakt jo? Já už jsem ten starý harcovník. O dekádu mladší. To mi zbráku. Když to nevypadá, tak to vlastně nevypadá. To byl právě rok 2010, my jsme měli s BPM, tenkrát to byla kapela, kterou jsem měl s Paulím Garandem, tak jsme měli pauzu a právě jsem se nějakým způsobem dostal k Ondrovým produkcím, který se mi hrozně líbil, tak jsem ho oslovil a od té doby... Ne, to je strašná líheň ten Liberec jako na tohle. To je až neuvěřitelný. No jasně. No a ty si vlastně taky jako ten Liberec už v nějakém songu taky hodnotil. A nejednou. Teď se mi líbila píseň, kterou jsem slyšel, já jsem se ti přiznal k tomu, že jsem ji slyšel poprvé dneska, dopoledne. A teď to poslouchá pořád. Aspoň, že tak. A jo, a je to právě o tom, jak tam člověk potká ty lidi, který třeba znal dřív. A to se mi teda stává taky, že někdy potkám kamaráda, který je třeba úplně jako negativní a už mi bude 40. A to je zajímavé, že to říkáš, ten song se jmenuje Vrátí město, co spí. A je to takový vlastně docela skeptický pohled na ten život toho města. Ale je zajímavý, že třeba právě tady ta písnička, o který se dneska ještě asi budeme bavit, nebo si ji pak pustíme. Teď si ji pustíme za chvilku, určitě. Tak, tam naopak má úplně jakoby pozitivní náboj a i právě tam jsem potkal ty mladí lidi, kteří spolupracují s tím Smartupem a dělají tam ten park, tak to zase byl úplně jakoby jiný pohled na to. V tom videoklipu to je nějaká houslistka, že jo? To je potřeba říct, to jsou všechno lidi z Liberce, všechno mladí umělci. A já jsem tam právě chtěl mít ty umělce, protože sami jakoby, děláme nějakou uměleckou branži. Taky děláte balet třeba. Občas trénujeme. Dobře. Ale ODD, jak se začneme na trošku. Ale ty tam teda jedeš refrén. A nutno teda říct, že i se o tom hodně píše, že jako... Jo, tak... jako milý překvapení, ale my víme, že ty už jako normálně pěvecky jsi se jako několikrát objevil. No, teďka to bylo poprvé vlastně oficiálně. Takovýhle jako poprvé to bylo na desce u Atmu Music Sen. No. A to nebyla jako nějaký single, to byla spíš taková jako desková věc. Jasně. A tady teda po druhý. No. Takže recenze kluci dobrý. Jako ale zatím. Recenze skvělý, no, my jsme spokojený, no. Ohlas je skvělý. Hele, uvidíme, co na to teďka diváci očka, protože se to budeme pustit. Můžete a budeme, pak na chatu. Pak se budeme bavit ještě o tom videoklipu a o dalších věcech. Tak tady to je. Vidíš, co jiní nevidí, tak se to jmenuje, to poselství určitě ještě rozebereme, každopádně kluci máme tady pro vás v rámci teda toho songu, co jsme teď viděli a slyšeli, taky pár komentářů. My jsme se bavili o tom, že celkem ty recenze vypadají dobře, takže vás trošku properem, jo? Wow, nemám co dodat, prostě dokonalý. Srdíčko, jo, tam je ještě. Ondra mě tím zpěvem moc mile překvapil, Ondra je ODD, jo, kdyby náhodou, jo? Potom tady máme... Lipa mám rád, je fakt dobrý, ale podle mě v tomhle tracku nejvíc překvapil ODD, ten jeho refren mě prostě dostal, snad uslyšíme někdy od něj něco, fakt by mě to potěšilo, Michal Misty z Očko.
Ne, víš co? Ne, celkově... Polka to si neměla prozrazovat tohleto. Celkově... Ne, ale ty komentáře samozřejmě nejsou od nás. Takže vypadá to dobře. Co se týče teda toho projektu Smartup, mohli bychom to ještě nějak víc jako rozebrat a dát vyloženě i jako návod těm mladým lidem, aby věděli, co mají dělat? Jo, já si myslím, že dokonce mají ještě pár dní na to, že se má nějaký zajímavý projekt, s kterým by potřebovali pomoct. Jak nějakou radou, nějakou podporou, nebo i možná i finančně, pokud je ten projekt nějakým způsobem náročnější. Třeba když bych chtěl pomoct finančně, tak? Nesmí to být jenom, že potřebuješ ty finančně pomoct, že si potřebuješ koupit počítač. Je to o tom, že prostě chceš někomu pomoct třeba. Jak to víš, že si chci koupit počítač? Jak to ten kluk ví? Tak se můžou přihlásit. Nyní nevidí. Pod tím videem najdou odkaz na ten projekt Smartup, tam se prokliknou a pak je to navede dál. Mm-hmm. A můžou ještě poslat nějakou přihlášku. Mm-hmm. A stejně ty nápady, jako to je jaký okruh, to je jedno, prostě mám nějaký nápad, který by mohl pomáhat lidem, nebo? Myslím si, že jde o to, že to je ohračení nějak věkově, že to je myslím od 19 do 30 let, že to je pro mladý lidi učen, a že by to neměl být takovej, není to, že by to mělo pomoct tvýmu podnikání, nějaký jakoby relativně sobecký zájem, je to o to, že by to mělo nějakým způsobem, ano, je to nějaký začátek a měl by to pomoct i lidem kolem tebe třeba, jestli to je kulturně, jestli to je, může to být cokoliv. ODD, na tebe teďka taky. Ten zpěv teda, teďka už podruhý, teď si říkal sám, že to je spíš oficiálně, že předtím Saturn Music to tak úplně nebylo jako teď. Jak to bude teď probíhat dál? Co plánuješ? Budeš třeba takhle dál někde zpívat? Ale ne, tohle vlastně nebylo ani jako nějak plánovaný. Jako písnička nedřív byla bez refrénu, hledali jsme nějakého zpěváka. Zlatým slavíkem se stává. Toho jsme nenašli, dělalo se to u mě ve studiu, takže jsem si řekl. To potřeba říct, no, my jsme hledali prostě vlastně jakoby zpěváka a nakonec tam skončil Ondra, protože měl jakoby mohutnější, takový jako znělej hlas, který jsme tam potřebovali, aby to mělo ten prostor. Ale nebylo to nějak jako... Jdeme udělat písničku a já tam budu zpívat. No a budeš teda teďka? Ale já zatím takovýhle nějaký jako ambice nemám, ale asi se tomu do budoucna třeba jako nebudu bránit, ale nic takového teďka neplánu. A určitě se vám taky stalo, že jste třeba udělali nějakou verzi, třeba pracovní, a pak jste ji třeba na 10K překopali, stalo se to i třeba tady? To se stává asi trošku tak jako vždycky, si myslím. Asi ne na 10krát, ale nic není tak, že bychom to udělali ten den a nechali to tak být. Já často vždycky potřebuju třeba i rok na to, aby to bylo jiný. Nám to celkem jde, že jo, protože my jakoby vlastně jsme nějak začneme a nějak se to jako vyvíjí, tak samozřejmě někdy se to dostane třeba na nějaký slepý uličky, takže to jako odložíme a dáme tam třeba jiný nástroje. Nějaká další spolupráce teda byla ještě teďka v nejbližší době? No tak my momentálně pracujeme na desce, kterou mojí solovce. Přesně tak, takže jako uvidíme, ale jako produkčně určitě. Ondra tam je vlastně hlavní producent. A vyhlídka pro fanoušky desky by měla deska, být? Já si myslím, že jaro příštího roku, že teďka už to asi úplně nestihnu. A třeba bude ještě nějaký single. Ale koncertuješ taky normálně běžně. Koncertu. Že? Na to se určitě dostaneme, to je jasná věc. Dobrá, tak jo, kluci. Kluci jsou dál na chatu, takže se s nima určitě můžete spojit a ptát se třeba i na ten projekt, jak se rozvinout a podobně. Případně teda, co plánují kluci dál a kde je uvidíte, uslyšíte. Jdeme na SMSku teďka, ale dobrý den. To děkujeme, to nebývá často. To je kvůli mě. Taky dobrý den. Ano, zahrali byste prosím Viktora Šína. Věcný pro Toma, děkuju moc. Tady to je. Pořád se díváte na Mixer Show na Očko, ODD a taky Lipo jsou na chatu. S velkou láskou a radostí odpovídají na vaše speciální dotazy, takže se dál ptejte. Tak, ale my teď pro vás máme jednu krásnou reportáž, protože proběhla na Střeleckém ostrově minulou středu akce, která byla ve spolupráci KFC a Očka. Pořádná porce zábavy. Jak vidíte, byly tam i zajímaví hosté, co se týče teda hudební vystoupení, takže teď se podíváme, jak to celé vypadalo v reportáži. Tady je repka. Očko pro vás chystá opravdu hodně akcí a ta jedna z největších, který chystáme, bude už 30. září a je to Vodafone YouFest. Hele, Praha, Holešovice, teďka v sobotu, bude to obrovský, budou tam youtubeři, budou tam vystupující, music, youtubery, gaming, food, fashion, Ego tam bude mít speciální show, kde bude mít hosty, jako je třeba Rytmus, Polygaran, DJ Vič, Monika Bagarova a tak dále, bude to prostě natřískaný a fakt bych... já tam budu taky a vy byste tam neměli chybět, protože to bude dobrý v tom, že tam budete mít blízko třeba právě k těm youtuberům. Ano, youtubeři tam budou, máme žavou informaci od naší reportérky po volbách, paní Merkelové, Smusa Pedro House Vedry. Dobrý. A ty tam taky uvidíte. S tím teda, že pro vás máme dvakrát dva lístky, to znamená, že můžete vyrazit úplně zadarmo. Máme tady pro vás soutěžní otázku, která vůbec nesouvisí s tím, co jsme doteďka říkali a ptáme se na to, nebo máme pro vás takový úkol, napište nám tři youtubery, kteří se právě objeví na Vodafone YouFestu 30. září. Můžete psát před Očko TV. Teď se uvidí, kdo správně poslouchal, ať ti nejrychlejší, tak vyhrajou právě lístky. Jo. My se těšíme a jdeme hrát teďka další muziku na přání. SMSka přišla. Ano, zahrajte prosím Back to You od Luizy a BB pro lepší den. Děkujem, Vanes.
Vodafone YouFest se blíží 30. září, to znamená v sobotu už to vypukne, asi netřeba už mluvit o programu, každopádně nachystejte se na to, bude to velký mejdan. A my jsme slíbili, že pro dva z vás máme po dvou lístkách, když nám správně odpovíte na otázku, jaký aspoň tři youtubeři se na této akci objeví. Hele, Smusa, Pedro, House Vedry, to jsme prozradili, a Kuba Lomský a Veronika Šímalová dostávají od nás právě dva lístky. Takže gratulujeme, uvidíme se tam 30. září Praha, Holešovice, Vodafone YouFest. Tak a teď jdeme za našima hostama. Ano, protože tady máme kluky, kteří jsou vlastně taky trošku youtubeři, i když opravdu mají asi jinou náplň, a je to Lipo a ODD. Kluci, ještě jednou ahoj. Ahoj, čahoj. Tak, my se kvapili takhle zezadu, co? Zezadu, jo. Takhle jsme na vás bafli. My se chceme zeptat na jednu důležitou věc. Já jsem koukal k tobě na Facebook. Všiml jsem si, že tam prostě máš přesdílený videoklip Evy Farné. Přiznám se, že jsem jako si říkal, ty vláho, že by byli kamarádi, nebo to, a ty jsi to režíroval. Je to tak, je to písnička jednoho písničkáře Davida Stypky, velice talentovaného, a Evy Farné. A poprosili mě, jestli bych jim k tomu zrežíroval videoklip. Mm. Což byla výzva, protože slyšíme to? Ano, slyšíme. Protože ten žánr samozřejmě, nebo takhle, ten David je hodně poetický, písnička je to pomalá, je to trochu jiná věc, než kterou třeba běžně slyšíme v rádiích nebo i tady na očku, takže to pro mě byla výzva, uchopil jsem to trochu jinak, dal jsem to do černobílý, takový hodně minimalistický. Měl jsem strach, jak to vezmou, a oba byli strašně nadšený, a i ty lidi, myslím, že pochopili tu moji uměleckou ideu, což jsem rád. Hmm. Hele, Lipo, a když bych chtěl, aby jsme udělali videoklip, co to stojí? Tak když rozbiješ prasátko, tak dostaneš 20 korun. Tak poprosíš rodiče k Vánocu. Tak jsme na 50 korunách. Tak vybereš spoření. To nemám, sakry. No, ne, něco to stojí prostě, no. Není to jako, a to ještě jsme samozřejmě v Čechách, kde to dělám za podmínek, který by se asi zahraničí vůbec neuměli představit. Jasně. Takže do toho vždycky ty lidi kolem musí dát opravdu hodně jako energie navíc. Je to tak, no. Na videoklipu se podílí víc lidí, nedělá to jeden člověk. A když jo, tak to většinou nedopadá úplně dobře. ODD a ty a videoklipy, už jsi měl tu čest do toho jako hodně mluvit někdy, nebo to jde mimo tebe? Ne, vůbec. Jako, co se týče Apple Music, tak vždycky o to se staral Krištof. A vlastně ne. A zase není pravda, teďka jsme vlastně, když jsme dělali ten poslední videoklip, to vidíš, co jiný nevidí, tak vlastně byl u toho procesu. Jako byl jsem ten kluk je skromný. Ten kluk je skromný. Taková podržtaška trošku. Ale vlastně, pomůžu. Jako. Líbí se ti tohle? Ale podílel jsem se na tom. Ne, super, tak to dopadlo dobře určitě. No. Spíš přes to audio. No. Hele, a co říkáte teda na to, že Eva Farná se teďka vdala tajně? Já to nevím ani. Teď už to ví. Já takový věc úplně neřeším, přeju hlavně štěstí, ať je v pohodě, a asi to udělá chytře, že jo? To mi taky, no určitě, no. Proč jako nějak nahrávat tomu bulváru, že vlastně nič? My jsme ji tady několikrát Evu měli a musím říct, že vždycky to rád zopakuju nahlas, že nás strašně mile jako překvapila, jo? Protože tady třeba, to je i na YouTube, kdybyste se chtěli podívat, tak vlastně bez rukou prsama mačkala a praskala balonky, jo? Takže a takovýhle humor bychom od ní jako nečekali. To ještě nebyla vdana, tak mohla. Jsem strašně rád, že jste se bavili, kluci. Dáme taky něco. Dáme, ale ne prsama. Tak možná ještě vyjde nějaká challenge tady s klukama, ale my jdeme dát muziku na přání. Ahojky, prosila bych o zahrání Paris od Chainsmokers a bylo by to pro mou kamarádku Áďu. A děkuje Emma, s radostí hrajeme. Máme tady pro vás výbornou věc a jsou to samozřejmě foťáky Instax Mini 9, které můžete vyhrát, a stačí, abyste prostě dobře vyfotili tematickou fotku a poslali nám to s hashtagem Očko Instax Team. My jsme teďka 14 dní vlastně byli mentoři, nejdřív byl brácha, ty jsi měl téma koníčky a škola, což na tebe sedí úplně opravdu, já si myslím, že nikdo nemohl dostat jako přesnější téma než člověk, který je 50 let ze školy, ale jako nakonec to šlo, no. A tenhle týden, nebo teďka už začíná zase nový, ale ten poslední týden, tak jsem byl mentorem já a měl jsem téma příroda, procházka a tak dále. Nebudu lhát, ale když jsem měl ten foťák, tak po mně ženský šli. Kdykoliv jsem to prostě vytáhl, ukázal jsem, hele, hned vyjde fotka, tak fakt jako to funguje. Takže je to super, pokud jste divačka, tak opravdu se můžete těšit, že po vás ženské půjdou, je to prostě dobré vědět. Máme tady výherkyni, protože ty jsi určil. Já jsem určil výherce, chlapa. Výherce? Protože víš co, tam strašně buchtiček prostě posílalo fotky přírody a tak dále, ale tenhle kluk, myslím, že to byl Jan Smejkal, kterýho jsem vybral. Pěkně jsem ti projížděl Petr Smejkal. Petr? Jo, aha, tak sorry, Petr. Tak tam hodil krásný západ slunce a něco takového a fakt jako se v tom vyžíval, že příroda, tak jsem si řekl, že si to zaslouží a že to vyhrává a dostane teda jeden Instax Mini 9. Brácha na to koukl hned po celé sérii Twilight Saga a
byl prostě nadšenej, prostě fakt. Takže vyhráváš, gratulujeme. Ne, my jsme oba romantici, opravdu super fotka. Máme tady taky pro vás důležitou věc a to je nové téma, to určitě brzo prozradíme. Abyste věděli, jak vyhrát další takovýhle foťák. Jdeme na SMSku a budeme hrát, já jsem si to odložil. A ještě se musíme vyfotit, ale. Jo, tak ty foť a já budu číst pomalu SMSku. No, zahrajte, prosím, Michente od Jay Belvin a Will Williama a mezi tím Luci, teda uděláme fotku. Musíte tomu být s náma taky, takže vlastně. Já teď nevím, jak to udělat. Jako dělat selfiečko s tímhle, je sranda, to jo? To je to, no, ale fotka. Co máme dělat? A nebo můžeme... Co, postavíme se? Můžeme se? Počkej, tak to zvládne, jo. Máš dlouhý ruce. Ty bláho. A zuby! Je to dál. Tak a už nám leze fotka, ta se vyvolá a zjistíme, že jsme tam všichni krásně. To je dobrá. A děkujem, kluci. Za chvilku. Tak za chvilku. Tak, máme už tady další přírůstek na naší krásnou nástěnku Instax s tím, že jsme se tady s klukama fotili. Děkujeme vám moc krát za to, že jste poskytli své obličeje, i když tam teda bohužel jsem ksichtem hlavně já. Každopádně, pokud byste chtěli získat Očko Instax Mini 9, já mu říkám Očko, ale ono to je Instax Mini 9, tak máte možnost, když taky nafotíte tematickou fotku. Tenhle týden je mentor Koťák, velký master tady Mixer Show, který dostane téma drinky a jídlo. Ano, takže to vás určitě něco napadne. Hlavně tam hoďte ten hashtag, až to budete přidávat, je to Očko Instax Team. A potom Koťák teda vybere zase jedno z vás, stejně jako brácha před chvilkou, a ten dostane ten foťák. Já jdu jenom připevnit tady tu fotičku. Doprostřed pěkně, tak. Jdu hezky vidět, tak. A my taky můžem. No jasně, jako co, soutěžit, no určitě. Ondra rád vaří a já rád drinky. No tak super, tak jsme zvědaví na vaši fotku. Tak když uděláte společnou večeři. Tak je šance, že vyhrajeme jeden tady si. No jasně, třeba hranolky. Ale musí vás Koťák vybrat, takže musíte jako trošku na něj. Hranolky s lipem třeba, nebo něco takového, to bude dobrý. Tak už. Hranolky s lipem. To bude pecka. S lipánkem. No vidíš, to je taky jídlo. Ale my spíš myslíme na ty takový ty bombony. A to je jedno, hele, dobrý, tak jdeme hrát muziku na přání. Ahoj Očko, zahrajte prosím 5 Seconds of Summer pre sestru a kamarádku Vladěnu od Kiary. Děkujem, to je skoro jak Budlinkin Park. Mm. Mixer Show, jdeme připomenout velice důležitou soutěž, která se týká kapel KB Band Academy. Každopádně máme tady kluky, hosty, je to Lipo a UDD a my se vás taky musíme zeptat, jak probíhaly takový ty úplně, řekněme, hrubý začátky vaší kariéry. Z garáže na stage, protože to je takový ten podtext téhle soutěže. Já nebyl v garáži, ty jo? Ne? A kde jste byli? Spokojíčku. Spokojíčku. Jídej level. Spokojíčku. Tak. Já jsem vlastně začal psát text někde na střední. No. A pak jsem tady měl byt, když jsem studoval vejšku v Praze, takový temnej, přízemní, byla tam zima. Já v něm bydlím teďka. Fakt? A on na mě bydlí. To je hezky. Říkali tam ty hity, no prostě je to všechno propojený. To jsi ty ten, co psal na ty lavice vždycky ty texty, jak byly počmáraný no, ty lavice. No, taky trochu. Jo, no. Taky trošku. Počmáral jsem toho opravdu hodně, mám to schované všechno. A taky jsi dělal kosočtverec jako já všude? Ne, dobrý. To byla jeho ide, víš? Dobrá. No a ty ODD teda si začínal v pokoji a taky si začal s textama, nebo co si vyváděl? Jako taky jsem měl nějaký takový ty, ale já jsem vždycky dělal tu muziku, takže... Muziku, jo. A na čem jsi to dělal? Jako vložený na nástroje? Na starém kompu jsem začínal prostě, elektronickou jako. A já jsem začínal takhle, no já jsem neuměl nic na nástroje, jsem se to vlastně až potom naučil, klavír, kytaru. Já vím, že byly i programy, které jsme používali tehdy a zkoušeli, a že si vyloženě lepil takový ty smyčky k sobě. No jasně, Hip-hop EJ se to jmenovalo. Jo, třeba. Jo, něco takového. A ještě něco s ovocem, ale... No, to... Fruity Loops, v tom jsem vlastně dělal veškerý své věci. Já taky tenkrát. A asi před dvouma rokama jsem přešel na jiný software. No, ale já si musím říct, že Ondra je takový ten jako, že má ten dar od Boha, že prostě jaký nástroj vezme, tak jako to zní dobře. Kolik nástrojů? Hele, nevím kolik. Bicí, Dudy. Triangle. Ne, tak základní, prostě kytara, jasně. Klavír a bicí jsem vystudoval, takže. Super. Dobrá, tak my teď jdeme teda hlavně k tomu jádru pudla a to je právě teda KB Band Academy s tím, že tam máme skupinu, která soutěží a snaží se jako nějakým způsobem se posunout a je to skupina Mech. To zní jako Mesh. No, trošku. A to je jiná skupina, jiný styl taky trošku asi. A natočili single Oceán, který se navíc dostal pod hodnocení Michala Hrůzy. A Michal Hrůza jakože podle mě hitmaker velký, to zhodnotil, že to nemá chybu. Navíc se jim to podařilo klukům natočit za relativně malý peníz a dobrou cenu, takže ušetřili i z toho budžetu komerční banky. No a vy se na to samozřejmě můžete podívat, protože ve čtvrtek i v pátek to můžete vidět. Ve čtvrtek ve 13 hodin a v pátek potom 13:30, myslím. 13:30 a v pátek v 16:00. Tak, určitě. A můžete se podívat taky na web a sledovat to celkově kbba.cz a držíme pěstí nejenom skupině Mech. Jde o to, aby potom ta kapela prostě vyhrála pořádnej nálož peněz od komerční banky a mohla pak pokračovat ve své kariéře. Tak, a my se jdeme pojádat na muziku na přání. No,
Dáme za chvilku taky challenge, abyste věděli, tím vás chceme udržet u našich televizních obrazovek, protože kluci budou s náma něco hrát, ještě neví co, ale... Jak jsme tady mluvili o tom, že Eva Farná tady prsama jako myslím, praskala balonky. Začínám se bát. Neboj se. Nebojte, to vás nečeká, ale bude se vám to líbit. Jo? Prsa použijete taky, jo? To, ale nemusíte se bát. Tak. Určitě, jasně. Takže určitě se dívejte, tady jdeme na muziku, protože budeme hrát mandraže a hrajeme to pro vás, kamarádi. Jo, tohle byly mandraže na očku v Mixer Show. My chceme jenom pogratulovat bubeníkovi Matyášovi, protože bude tatínek. Hezky pěkně. Já doufám, že to je pravda, protože pokud ne, jo, tak teď mu budou všichni psát. Gratulujem, táto, co? Jo, bude. Ale jo, je to tak. Teď ale jdeme porodit tady naší challenge. Jmenuje se to Vem si, klukům jsme to vysvětlili. Nesmí na to zůstat v ruce. Jakmile ti to zůstane v ruce, protože nám pojede taková odpočítavá časomíra, tak seš loser. Tak začneme, jo. Já jdu teda na ODDho, on potom na Lipa a tak dále. Tak 3, 2, 1, jdeme na to. Když je legrace, tak je to jinak. Sranda. Vždycky pěkně to. To je tým. Hele, máš to mezi nohama. Je. Yeah. Slušně, jo? Ne. Ano. Ne, nemusíš penis. Slušně. Ale pod tím. Pod penisem. Ano. Boty. Dáváš do toho věci. Slipy. Ne, počkej, tranky. Tak jinak. Spací. Pytel. Yes. Ty máš pod penisem pytel. Tak to je zajímavý. Čuníky na. Von. Prase. Von, jo. Je dobře ty. Jo, dobře ty. Tak, je vypsaná. Fixa. Jasný. Je tam Eiffelovka. Eiffelovka. Francie, Paříž. Ano. Je, uvidím, mi to zůstane v ruce. Prosím tě, značka stará televizí. Tesla. Jo. Ty kráso. Plastový lahve, papír. Petky. Dohromady. Aj, sorry, snažil jsem se. Loser. Musíš ukázat, Lipo. Co to bylo? Lo jako Lipo. Ne. A co to bylo teda? Jo, co to bylo? To bylo dvě slova, ještě šílený odpad. Dobře, tak pokračujem. Tak začne brácha třeba. Otočíme to? Klidně. Já pojedu takhle? Dobrá, jo. Dobrá. Tak další kolo. Ready? 3, 2, 1. Jdeme. Start, prosím. Je, lásky, taková známá písnička. Čas. Ale předtím dáš jedno slovo. Ne, lásky. Ne. No, ještě jinak. Michal David. Knoflíky. Ne. Ty ho vůbec nevím. Ty, to jako hlasitost. Decibeli. Jo, díky, ty krásu. Tak mi to došlo potom. Řetkvička, ale je to bílý a velký. Jinak, zelenina. Řetkvička. No, je to taková velká. Jakoby řetkev velká. Ty krásu. Ty vole. Zelenina. Ne. Já vím, jako... Neboj se to. Tvoje hlava vypadá jak... Cibule. No, už tam to říkal. To k. Kebubna. Jo. Do prdele. Přenes prostě, jsi v televizi. To bylo francouzsky. Tak pojď. Malá... Mořská víla. Ne, malá... je to takový malej hmyz. Moucha. Nikdo. Komár. A kluci, vy to dostáváte. Musíš to ty, dobrý, jo. A co to bylo? Kobylka, to je těžký. Dobrý, ale, ještě jedno? Ještě jedno a nechal bych to teďka teda... Prostředka. Tak začne... Námi jako, že prohráváme. Jasně, tak z toho si tak vás musíme nechat prohrát. Furt, jo. Co si musíme nechat prohrát. ODD a Weber se jakou stranu tak, chceš. Můžeme, jo? 3, 2, 1, jdeme. Tak, máš to tam. Takže... Pička, já jsem to viděl, na něj musíš. Jo, je to vlastně, není to písmeno, ale... Čísece. A ne, a dává se do toho kousek textu. Jo, je to mezi ničím. Přímá řeč. Přímá řeč, ano. Cože? Je to znamínko. Znamínko to je. Znamínko? Nevím. A je na začátku, je na konci a mezi... Uvozovka. Jedna. Já jsem mu chtěl poradit, ať se na ní ještě dostane. Dřevěný... Most! Kladivo! Palice. Pálka. Můžu poradit? Dřevěný. No. Máš to mezi nohama. Cool. Dřevěný. Vy nám to děláte. Kláda! No, jinak. Menší. Ty klacek. Proč neřekneš strom? Vy nám to děláte na schvál, proč nám nedáváte normální věci nějaký? Ale kluci, já myslím, že se tady třikrát objevilo to, co máme mezi nohama z různých podobách, tak neberte nás jako pubertální lidi, ale děkujeme, bylo to výborný. Děkujeme. Mixer Show nekončí, pokračuje dál. Na nás koukejte. Jak vidíte, tak v Mixer Show není ODD ani Lipo, i když by to možná trošku mohlo zmást, ale tady pan Honza Pechout z Besipu, který ho tady rádi vidíme, protože se budeme bavit právě o viditelnosti. Ano, ale ještě předtím musíme taky teda zaprvé vás ještě jednou pozdravit a potom teda říct, co jste nám přinesl, protože tady máme pro 4 z vás dárky, tak co tam je všechno? Já jsem vám teda nepřinesl vůbec nic. Sakra. Já jsem to přinesl pro vítěze soutěže, kterou vlastně vy jste vyhlásili. A jsou to reflexní
prvky, jsou to kšandy pro motorkáře, samolepky na bagel nebo na nějakou tašku, nebo na, někdo si to lepí na kolo, osvětlení na kolo, zkrátka reflexní věci, které jsou velice užitečné v tomhletom počasí, kde je snížená viditelnost. Vonko je tma, už tma a teď je 16:27 nějak. No, takže tyhle ty reflexní prvky jsou nejen docela hezký, ale jsou samozřejmě užitečný. My jsme se právě o tom i bavili před chvilkou, že vlastně se řeší teda, jestli to je dobrý nápad nebo není, ta povinnost těch reflexních prvků, a určitě i statisticky, když se to veme do detailu, tak je to dobrá myšlenka. Já si myslím, že je to skvělá myšlenka. Ovšem trošku, co mi na tom vadí, je to, že to neplatí všude. Že vlastně ta povinnost nosit reflexní prvky je, platí za snížené viditelnosti, ovšem mimo obec, ale na kolika obcích, vesnicích je tma i uvnitř vlastně za tou cedulí nebo uvnitř té obce, a já si myslím, že by měl platit puce bez záchovy a vůbec nebude vadit, když ty reflexní prvky budeme používat, nosit v podstatě celý den. Vy jste říkal, že to spousta lidí nenosí úplně dobře, protože je to teda od února nebo ledna povinný? Od 20. února loňského roku. Mít aspoň takovýhle jeden náramek třeba. No, ono tam není napsáno, jestli to musí být náramek, nebo jestli to musí být přívěšek, nebo jestli ono dneska se prodávají bundy, boty s nějakým reflexním doplňkem, ale máte pravdu, že ty lidi to se nenaučili nosit. Takovej ten příklad, když jsem viděl nedávno, dítě si dalo na bagel dokonce modrou, žlutou, červenou. Je to cool. Je to skvělý, je to krásný, je to jak možná semafor nějaký, ale z té druhé strany není vůbec vidět. Takže v zákoně se říká, že ten chodec musí být viditelný pro ostatní účastníky silničního provozu. To znamená úplně pro všechny. Někdo to nosí na kabelce, někdo si to dá na kšandy vepředu. My to z bráchu právě nosíme na kabelce právě běžně. No, tak jako, ale když se budete vodit za ruce, jenom to budete mít záru jeden večer, tak proč ne? Že? Ale ještě jsem se chtěl zeptat na věc, kterou já už jsem několikrát viděl. A normálně jedu tak jako tmou, mám rozsvíceno, dobře, že jo? A čím jedete? Autem teda předpokládám. Autem, ano, ano. A takhle svítí mobil. Někdo jde s mobilem a takhle jako svítí, že jako má. Bere se to jako, že to je v pořádku? No, asi pro tu chvíli je to pro jeho bezpečnost udělal to, co mohl, ale podle zákona to není úplně to nejlepší, protože se mluví o odrazné ploše. U toho mobilu, když půjdete s ním někde v dešti hodinu, tak vám skolabuje světlo, že jo, najednou vlastně budete úplně tmavý. Kolikrát ten člověk to vezme, kouká se do toho, že jo? Taky. Jasně, no, takže ještě si po cestě řeší maily a takovéhle věci. Takže, pardon, ten mobil je dobrá věc, ale říkám pro tu chvilku, ale podle zákona to nevyhovuje, protože ten reflexní prvek má odrážet světla toho auta. Já stejně se na to musím zeptat, protože se na to ptám pořád dokola. Pokud já půjdu z hospůdky, půjdu teda z vesnice do vesnice. Budete mít naváto určitě. Ano, nebyl jste tam jemně, na kafi. Když nepiju. No. Ale tak co se mi... Takhle, víme, jaký je největší riziko, že jo? Pokud prostě mě ten řidič neuvidí, tak to je prostě to nejtěžší a nejhorší, co se může stát. Ale pokud by třeba jela kolem hlídka, tak co mi hrozí? Jako dostanu moje pokutu, flaster, nebo jak je to? No, můžete dostat samozřejmě pokutu. Myslím si, že ta hlídka by to řešila možná trošku citlivě, asi, že, jo, že by záleželo na tom, co no, v kterých všichni, je to, ale no, jasně, v kterém je to úseku, ale pokud tu můžete dostat, ale samozřejmě jako chodec nemůžete dostat žádný trestní body. Nebo jo, to by bylo dobrý. Jel jste tady v obci nad 50, no, to by mimo obec nad 90, pane chodče. Dobře, no, máme... Je to samozřejmě je to pokutovatelný přestupek. Tak. Dobře, máme tady teda 4 balíčky pro 4 z vás. Určitě to, co vidíte tady teďka na obrazovce, tak to může být vaše, ale my se ptáme na otázku, v jakém oblečení půjdete spíš nebo nejvíc vidět? Ano, ano, jaká barva, protože představte si, jestli jste prostě jako chodec a jestli to bude bílá barva, anebo černá barva, která je lepší. Tak já myslím, že to je asi logický. Každopádně můžete třeba další informace najít na ibesip.cz a my teda za chvilku vyhodnotíme soutěž a 4 z vás budou mít radost. Odpovídejte na Očko TV, tam je soutěžní formulář. Mezi tím dáme muziku a pozor, zase dobrý den, tak děkujeme, že nás takhle zdravíte. Prosím, pusťte Despacito, Anička a Sovča, holky zdravíme a hrajeme. Jo, jo, za volantem je zakázáno spousta věcí, ale ještě nikdo nezakázal, bohužel Despacito, třeba na to přijde, ale my se teďka bavíme v rámci Besipu o viditelnosti. Je tady náš host Honza Pechout, ano. Děkujeme. A máme tady připravenou taky nějakou soutěž, a to znamená, že hned 4 z vás vyhrajou tyhle velký krásný balíček. Ano, my jsme se ptali na to, v jaké barvě vlastně jdete vidět úplně nejlíp, a my vlastně, Honzo, obecně můžeme říct, že jak je to s těma barvama, čím světlejší.
samozřejmě čím světlejší, tak tím vás řidič uvidí dříve, to znamená na větší vzdálenost. Má pochopitelně potom větší možnost reagovat, zastavit, zpomalit, vyhnout se vám. Takže čím světlejší, tím lepší, ale pochopitelně nejideálnější je to, co tady vidíte, to, co někdo vyhraje, jsou reflexní prvky, kde je vidět až na 200 metrů. Každopádně my jsme vám dali na výběr mezi černou a bílou, která je lepší, tak jasné, že bílá. No ale jen tak mimochodem, abyste věděli, tak když máte na sobě tmavý oblečení, tak jdete pro řidiče vidět na 18 metrů. Jo, já jsem to tady takhle zjišťoval, jen tak mimochodem. Ty jsi koukal Honzovi na Facebook, že jo? Koukal jsem na Facebook. Když máte žluté nebo jasně barevné, tak na 37 metrů jdete vidět, to už je jako větší dálka. A když máte bílý, tak na 55 metrů. Dobré, no. Tak a výherci jsou? Výherci jsou a tudíž teda tyhle balíčky si od nás vezmou hned 4 lidi. Kristýna Fialová, Petra Karkošková, Pavel Hybner a Marek Raušut. Tak a my se vás musíme zeptat na svícení. Jak to teda je, co je špatně, co je dobře, co si lidi neuvědomují za volantem? No já si myslím, že to je vyprávění na celý odpoledne. Máme zkusím čas. To teda, máme čas, musím to shrnout. Samozřejmě řidič musí svítit předepsaným osvětlením. To znamená, jestliže už je snížená viditelnost, největší chyba, kterou teďka oni dělají, je to, že jedou na takzvaný denní svícení. To znamená, vepředu možná nějaký LED diody, vzadu vlastně to auto vůbec nesvítí a je neviditelný pro řidiče, který přijíždí ze zadu a pochopitelně už nesvítí. Teď teda už přepnout. Určitě samozřejmě. Jsou automatický rozsvícení světel, ale není to úplně tak nejspolehlivější, třeba ty automaty neumějí mlhu, neumějí třeba větší déšť nebo hustší déšť, to znamená, že tam to denní svícení zůstává a pochopitelně za to svícení je odpovědný řidič, nikoliv někde tamhle někdo fabrika, někdo jiný, ten, kdo to auto vyrobil. Takže denní svícení je opravdu špatně, denní svícení o to, aby vlastně nás informovalo, že to auto proti nám jede, ale neosvětluje vozovku před sebou, to znamená, i ty reflexní prvky jsou vlastně k ničemu. Takže ideální je teď potkávací světla vzadu, to vozidlo je samozřejmě osvětlený tak, jak má být, červenými koncovými světly. A já si myslím, že bychom měli zabrousit do mlhovek, to je takový jakoby... Děkuji, mistře, protože to je téma, které mě vždycky dokáže rozpálit za tím. Ne, to tady bude do zítra. Tak brácha si půjde na kafe, my si popovídáme. Ne, ale my jsme se tady dostali totiž na jednu věc, a to je, že řidiči často prakticky možná ani neví, jak správně tu mlhovku používat, kdy ji zapnou, kdy ji vypnou, tak jestli byste mohl tak zopakovat, co jste řekl před chvilkou. Já bych jsme... ještě rozlišil teda, protože jsou přední jsou nepovinný a zadní jsou, ty červený jsou povinný. Řekl bych, že u těch předních, který teda nejsou povinný, jsou bílý nebo žlutý, tak tam dělají největší, nebo takhle, tam ty nejdou vlastně výškově seřizovat. To znamená, když naložíte auto, naložíte plný kufr něčeho, tak vlastně ty mlhovky svítí nahoru, kdežto u normálního auta se sami ty velký světla se sklopějí anebo je sklopíte mechanicky, takže vlastně můžete osilňovat, když máte to auto naložený třeba 5 lidma. A zadní mlhovka, no je to takovej, je jasný, že nebo obecně v zákoně se říká, že ty světla do mlhy se můžou použít za snížené viditelnosti, jako je mlha, hustý déšť a sněžení. Ano. A pochopitelně tohle to musí trvat, abychom mohli mít teda i ty přední a zadní mlhovky povinný teda rozsvícený, ale pokud z toho úseku vyjedeme, tak bychom je určitě měli zasnout, protože oslňujeme všechny, vlastně to má největší intenzitu, to světlo červený nerví to řidiče. Nadávají, dělají chyby, snaží se třeba toho dotyčného předjet, protože opravdu za chviličku nevidějí, když začne pršet. A já si myslím, že málo kdo třeba si uvědomuje takovou tu taktickou jízdu, že když jedete v koloně a dojede vás auto za váma, tak byste tu mlhovku měli zasnout, protože on vlastně tou svojí mlhovkou tu vaší nahradí. A to si myslím, že hodně lidí nedělá, takže to fakt je to o nervy a můžete klidně přehlídnout i brzdový světlo, protože ta mlhovka vlastně pak svítí úplně nejvíc. Ne, je to opravdu, že člověk pak vysedá z auta a má vypálený dělík, že jo? Ale pravda je, že tahle ta finta, teda pokud mě někdo dojede, tak to můžu brát, že on už zase má na starost to upozornění, tak mu nebudu prostě svítit do obličeje. To je dobré, že to zaznělo. Každopádně, veškeré rady, informace, jak to celé probíhá, na co dá pozor, ať už co se týče řidičů, chodců, cyklistů, motoristů a podobně, že jo. Letadel. Ponorky taky. Tak všechno najdete na ibesip.cz a stojí za to už jenom v rámci vašeho bezpečí se na to podívat. I vesmírný výzkum tam probíhá, takže
jenom abyste věděli, koukněte tam. My děkujeme moc za strašně moc děkujeme. Bylo to poučné a dáme SMSku na přání teďka. My víme, že máte taky rád Bena Kristoval. Ahoj Cezar, ale byste mi od Bena písničku Výhled, je to pre všetkých, kterých mají rádi a taky to bude i vám do očka. Katka, tak hrajeme na Slovensko opět. Podrazili byste nejlepšího kámoše nebo kámošku, když by vám někdo řekl, dám ti za to 100 milionů korun? Holka, nevím. Ne, já jsem chtěl k tomuhle tématu říct jednu věc, že když jsme byli menší, protože my jsme bráchové, tak jsme spali v pokoji spolu jednou a brácha strašně často mluví ze spaní. A jednou takhle povídal, 100 milionů, 100 milionů. A já jsem koukal na něj, říkám, cože on, a 100 milionů. Říkám, není to málo, co 200, a on, 200 milionů a pak spal. A byl tuhej prostě, takže. No, tak jako asi to. Jseš na peníze, co? Ano, ne, ale jako kdyby mě se někdo zeptal, jestli bych podrazil svého kámoše, tak bych to asi udělal tak, jak to píšou všichni. Protože normálně, když jsme koukali na průběžné výsledky, tak jednoznačně vede, že ano, že byste podrazili toho svého kámoše nebo kámošku, ale aby teda jste si asi ulehčili svědomí tak, jak bych to udělal já, tak tam píšete potom velkoryse, že z těch 100 byste mu teda hold, ještě potom dva šouply, nebo byste mu koupili jenom dva. Přesně, nebo tak nějaký kousek pici bych ti za to dala. Hele, ale koukneme teda, jak to vypadá teďka, ty průběžní výsledky, takže ano je klasický like a srdíčko jakože ne. No, je to no jasný, 253 lajků, že podvedli a podrazili a 141, že ne. Nejlepší, jak tam vždycky někdo na nějaký jiný smelík, aby byl prostě no, jako jasně, jiný. Tak jako jsou tam lidi, kteří mají jako nějaký názor tak někde mezi vesmírem a zemí, nebo to jsme ve vesmíru furt, to je no, prostě. Každopádně můžete tam připisovat dál, budeme to sledovat a my za chviličku se vracíme do studia, protože nám tady ještě musí taky něco říct naši hosti a to je Lipo a ODD. Jo, koukáte se teďka na Mixer Show a vidíte exkluzivní záběry z režie, už ne. Tak, už ne. No krásný to bylo. Kluci, vy tady máte nalepené oči, my jsme tam dali vlastně naše ponožky po týdnu a vy prostě na ně takhle koukáte, to je neskutečný teda. To je fascinující. Ne, ale abychom vám to vysvětlili, já to teďka na chvilku vezmu. Tam je telefon a jede live stream. Jede live stream na Instagramu očka, v živáku, na očku v Mixer Show. Ale to stejně to je by složitý, ale zkusíme detaily, jo? Stejně by víc reali. Teď je to jedno, je, ještě, jo, baby. No jo, je to vymakaný ta technika. No. No kluci, my se musíme ale bavit tady doma do televize o vašich koncertech. Ahoj, ahoj. Se pokračuj. Tak, jak to vypadá s vámi kolem koncertů? Tak, myslím, že Ondra teďka. Já momentálně do kamery. Momentálně teďka pojedeme vlastně s Apple Music Tour. Ano. Trofé Tour. Spousta zastávek, určitě se podívejte na stránky Facebook, Atmorep Music. A Instagram, všude to je, takže tam je veškerý info, města, všechno. Jasně, ale po ty jsi vlastně furt jako v procesu, ne? Já jsem furt v procesu, v říjnu teďka mám takovou pauzičku, chtěl bych natočit ještě jeden videoklip na jednu věc z desky, kterou už máme připravenou a listopad a prosím zase koncerty. Jasně, a kolik ta koncertu zvládnete za měsíc, kluci? Jako, aby to bylo tak jako přijatelný a snesitelný a hlasivky vydržely a ruce vydržely. Asi jak kdy, no. Tak teď přes tu tur, tam je toho fakt jako dost. Masakr. No. Nějaká dovolená taky někdy? Já jedu teďka do Tater s ženou. Já zítra. Já jedu do Milána. Do Milána. Dobré. No. No, kluci, ještě něco, co byste vyloženě chtěli vzkázat očkařům? Prostě my jsme tady vlastně řekli o těch koncertech, řekli jsme o tom, co se chystá. Máte ještě v plánu třeba něco společně, co by bylo dobré ještě připomenout? Tak my hlavně pracujeme na té desce, pracujeme na ní konstantně a docela dlouho. Na tvojí desce? Ano. Na mojí desce. Ta si teda myslím, že na jaře, furt to odkládám, ale teďka jdu už doopravdy, protože ten materiál prostě už je. A nějaký hosty, co bys prozradil třeba, kdo tam bude? Ještě ne. Je to tak strašně tajný teda? Ne, ale to ne, ale jako myslím si, že ještě v správný moment to přijde. Ale jako představy tam jsou už, jo? Jo, jsou, určitě, tak já na ty refrény vždycky potřebuji nějakou pomoc. Nějakou tu babu, nebo ODD. A co ty zpěv? Nic? Já zpěv, no tak i na týdce budu trochu zpívat. Jo, zpívá. Tak super. Ale je to tak, ten rozsah je trošku omezený, takže jsem soudnej. Jo. A to je právě ono, to jsem chtěl říct, že jsou lidi, kteří soudy nejsou, no, třeba jako já ve sprše a pak to někoho nezajímá právě. Ve sprše nemusíš být soudnej, že jo? To je jasný. Tak dobrá. Jo. Tak kluci, děkujeme moc. My děkujeme za pozvání. My děkujeme. Bylo to super s vámi. Ale ještě se úplně loučit nebudem. Ještě máme jako poslední tečku za chvilku, předtím dáme ale Ega a Nezávislost, tak si to užijte. Tohle byl Ego a i Ega uvidíte v sobotu na Vodafone YouFestu, doražte tam, protože tam bude mít speciální show, spoustu hostů, třeba Rytmuse a taky další. Tak zítra se určitě taky dívejte na Messier Show, protože dorazí Charlotte. Messier Show, no, to je francouzky. Ne, Charlotte dorazí a kluci, vám ještě jednou finálně veliké dík, bylo to s vámi super a vy určitě jděte a sledujte jak Lipa, tak Atmo Music ODD ho na sociálních sítích i samozřejmě na jejich živácích.
Díky, ať se daří. Díky moc za pozvání. Čau. Čau. Věc, ahoj. Tady je odběr, tak na něj klikněte. Vemte myš nebo prostě ten palec a dej to. Tady ten odběr. Věnujte nám svůj mocný klik a pokud byste chtěli další videa, není nic jednoduššího, než se na ně podívat. Nejsou tam sprosťárny, fakt ne. Ne, ne, nikdy. Mm-hmm.